Soustavy, jak teda došlo k tomu, že jsou tady, David Nekola, to je pán, který tady vyhrával minulé ročníky, a protože pořád střídá partnery, tak tentokrát se přidal tady k těmto hokům, kteří dříve byli členy skupiny Rozkol, známá skupina Soustavy. Takže už ani David, ani Rozkol, ale Raz Kvartet se svými třemi písněmi Petry, je to dobře, David Nekola, autor, dopis Petře, autor Gustav Židek, a třetí píseň bude od zase Davida Nekoly, No tak mi řekni. Jak je z toho patrno, jsou to lidi, kteří zpívají a hrají písničky vlastní díly. Ještě když tady jsou tady a zřejmě budou dobří, já vám je představím, a protože lidi, který je chtěli, tak jak si řeknu jméno, oni se ukloní. Jiří Stelík, Daniel Rýta, Gustav Židek a ex-studenák David Nekola. Tak já chtěl
utíkám a stále věřím. Na